Takže dobrý den, já tu mám zase hru Sankernet a máme tady samozřejmě nový update, novou mapu, nový úpravy, no tím pádem nový začátek a taky novou postavu. Tak, standard. Budeme se zdržovat a jdeme pokrát se ještě nehrát moc na hlas. Tady řvá. Takže zase vzhůru dolů, takzvaně. Tak, máme tady nějaký změny. Máme tady pár změn, dokonce i mechanika mapy. To, co se mě stalo vlastně v minulý epizodě, že jsem vynechal nějaký ty blueprinty, tak už by se vám tady stát nemělo. Protože milá mapa nám je takzvaně ukazuje. Se tady vynořím ještě do toho. Kázat. Jo. Takže vidíte, že tady už dokonce mi to ukazuje tady. Takže nám ukazuje nějaké blueprinty, že si je tam máte sebrat. Takže aby se mi nestalo znova, že jsem někde nějaký blueprint zapomněl. Protože oni některý tak trošku vycházejí jeden z druhého, je to takový ten posuv té kariéry jakoby. No a aby vám to takzvaně nechybělo, no tak nám je tady označili. Jestli s tím souhlasím, nesouhlasím, je to úplně jedno. Připadá mi to takový dost pro malé děti, když mi tady někdo musí označit, co mám vlastně hledat, jo, ale no, dobře, no, tak jo. Tak je to tam. Ono na jednu stranu předtím, když jste to udělali jednou, tak jste pochopili, kde ty blueprinty jsou, oni většinou byli v těch kontejnerech otevřených, takže pak už stačilo jenom dokola prohlížet kontejnery a našli jste vlastně jako vy všechny. Tak, zač ještě vynořím. Takže já tady zase začnu úplně standardní věc, jo, jinak. Ty, co měli potíž třeba s pohybem, tak tady samozřejmě se klávesa Shift nedrží a jenom se předsvakává. A to jestli jste v rychlém pohybu, poznáte jednoduše, teď jsem v rychlém pohybu, teď jsem pomalu, v rychlém, jo, sledujte tu sekrku. Takže taková malá nápověda. Tak, vrátili nám sem trošku víc zase zpátky toho materiálu pod vodu. Aby jsme tady aby jsme nebyli tak chudí, nebo aby ta mapa nebyla tak chudá, neskutečně. Takže některé lokace, které jakoby zmizely, se zase objevily, ono se to objevilo plno změn. Tam je, ty ostrůvky se změnily, proto já vlastně začínám znova, protože prostě je to tady trošku jiná mapa už. Ona vypadá jako, že stejná, ale není, jo, jsem nahoru. Pro ty, co měli třeba problém s mapou umísťování těch vlajček, tak mohla za to beta verze, takže si musíte na Steamu vypnout používání beta verze a použít jenom tu základní verzi. Teď je to myslím 2.0.3 nebo tak nějak. Není to 2.2, ale 2.3 myslím. Takže vypněte tu beta verzi v těch vlastnostech. Dejte si tam respektive jakoby bez beta verzí a naskočí vám to normálně a ta mapa vám bude fungovat. Jo, ta beta verze je jenom prostě fakt, nebo to nastavení těch beta verzí je, že se těch beta verzí účastníte. Ale oni tam mají, jdeme tomu nějakou chybu, kterou teď momentálně na té beta verzi neopravujou. Tak. Jo, takže já vím, že tady je nějaký vodík, který dokonce mi i svítí, kde ho najdu. Tak. Takže je tady. No, tady mě beru. Třeba jenom tak. Teď teda fakt nevím, co mám dělat. Se dělám všechno. Tady mě beru, ale. Jo, jenom tak jako
pro pořádek. Tak asi bude někde jinde. Nějak hra se samozřejmě furt vyvíjí, takže nějaký změny, které vždycky k nějakým změnám dochází. Přibyly nám tady nějaký zbraně, systém sestavování zbraní nám tam přibyl, doplníků na zbraně nám tady přibylo a tak dále, takže jako jsou tu zase nějaký teda změny. Tak. A já už rovnou vidím, kde, ale krap, já ho nemusím něčem majznout, takže. Teď na něj prdím. Ale. Musím se ještě podívat rovnou sem, když jsem tady. Nějak zabloudil. Tak, změnily se i efekty, nebo ne efekty, jak to říct, účinky zbraní. Takže některé naše zbraně jsou účinnější od trošku. Některé nepřátelské jsou zase méně účinné a tak dále, tak dále. Takže tady došlo k takovému vyvážení. Spíš jde o to, že jsme stříleli lukem kuší tam na nějakého polnáhýho domorodce a nemohli jsme ho ustřílet, jo, takže tohle by se tam mělo změnit. Tak šup šup, jedem. Budeme hluboko. Už umírám zase. Tak. Samozřejmě neseberu, to je tady součástí takovéhohle. To je strůvků, které tady přibyly. Trošku nás to tady mate, je to červený, ale nevím, jestli je to schválně. Ale jako rozpoznat je to de facto na dálku, když si na to zvyknete, tak to není zase takový problém. To já jsem samozřejmě z začátku tam, když jsem tady zkoušel, no to bylo vlastně minulý verzi, tak jsem k tomu furt plával vždycky takzvaně pro jistotu, jestli náhodou by to nešlo sebrat, tady to jde sebrat. Tak, už budeme končit s místem. Tady už jsem byl. Tamhle směřuju, tady někde ještě, jo, tamhle. Krasný. Jo, přibyla tady novinka, konem, jo, je to vidět. Tamhle, jakhle v tom rohu, je takový ten zelený trezor. Všimněte si, co se tu děje. Jdou z něj bublinky. Že on se mi tam nevejde. Mám málo místa, jdeme si tady. Takže máme tady i takovýhle značky, které nás upozorňují, že tady máme nějaký ten trezůrek, který bychom měli vybrat. Tak jdeme stavět. Čekaj, my se nějaký tady máme, jo. Zase jako nechám být, to bude naskakovat samopak. Tak, začínám tady někde vždycky. Má to celkem jedno, ale... Příček máme. Tak. Co si tu zase postavíme? Takhle. A už to zase dám. Blbě. To dám asi rovnou takhle. Takhle tady. Takhle. Tak, jednu mlínku. Dáme asi takhle. No to naštěstí se s náma úplně nehádá o milimetry, což je dobrý. Tak, se máme žlutou kačenku. Tohle. Tak, už tam nevejde. Páka,
to sem. To bylo tady, že jo. Jo, takže Trezůrek tady vydává bublinky. Takže máte takovou informaci, ale bacha, je tam něco, co by si fakt měl jako vybrat, jo. Tak, tvrdím, že to je něco extra kouzelného. Já jsem ho hluboko vymocovat. Poutve, čekaj, na poutve, když chci poutve. Tak potřebujeme marlina. Tři marliny potřebuju, jo. Je to tam někde nějaký krůží. Stejně rychle. Myslím si, že nám přidali, dám si to tady nebo něčem jiným, že uvidíme, v kolik se probudíme, mám takový pocit, něco s těma časama tady přidělávali. Zajímno. Tady to bylo. Tak už jsem byl.
teda půjde. My jsme něco někde hrábli. Co se bereme, jestli to něco najdem. Jo. Já teď asi oheň ještě dělat nebudu, nebo... Kde? Jestli můžu udělat grill, jo. Dobře, tak já si tady udělám. Já nemám dřevo zase. Jaký houby. Tak, asi to udělám. Máme šípy, ale nemáme luk, že jo? Jo. Jo, tohle bych si chtěl ještě udělat. Vlastně. Takže jeden. Čekaj, já tady mám nějaký tričko. Ale nic. Takhle. Takhle, dáme sem, nechám tady, takhle asi, jo, tak hodím ještě toho kraba tady někde. Tady je. Tak to měla smůlu. Dali třetí. Máš taky smůlu. Tak, já se tam hezky doplavu. Bože, když je vám takhle zima, tak vám pak začnou ubývat i životy. No, bacha na to. No, už vidíš, že tam pomaloučku leze dolů. Nic nevidím. Žebřík. Vy. Sem si dáme nějaký ten grill. Tady třeba. Ne, to je na vodu. Nemáme grill. Tady je tohle grill. Mohla být bedna. Tak. Pošleme tam. Co to posouvá? Kvéčkem. Kvéčkem. Takhle, jo. Takže asi jsem asi rovnou prdnu bednu. Najdu, ale nejdekle, já jsem to mohl dát klidně blíž. Je to hotový, jo. Blajdem. Tak. Takhle. Máme
Já poču 5 z 10. Tak, že namáhne to na prd. Tak. Máme nějaký houtky. Nějaké krby. Tak, to dáme utíct. Jsme na tom dobrý. Tak, za chvíli bude svítat. Já mám udělat dřevěnej. No, luk si mám vykraftit. A ten bych potřeboval. Rojný velič. Se tam zaplavu rovnou podívat, že se obávám, že blueprint luk, který měl být tady, to je bylo něco jiného. Že jo. Bláho, to vidím takhle. Jo, vidíte, on tady toho trošku i přibylo. Jo. Jsem něco odemykal, ne? Tohle jsem odemykal. Co tam bylo v té jeskyni, sakra, zapomněl. No tohle. Tohle tam vlastně bylo. No já potřebuji ten luk, teda. Aspoň tam nějakou zbraň. Tak, přítá. Malu jo. A já... Jo, je to úplně na druhé straně, jo. Tak zkusíme někde klofnout marliny. Blahu, to vidím. Takhle nevím. Ale to ještě není ono. Jo.
vidíme přesně, kde je ten blueprint. Hele, co jsem to našel, teda. Kde je ten luk zase? Asi nemůžu udělat luk. Někde silou, to bude ještě větší silou, to je jasný, jo. No, tak. No. Co to je?
to je asi uvězněn právě, ty. Hej. Co to je? Mělce pod hladinou, takže si letu můžu dovolit. Na hladinu to máme kousek. Tak, máme hodně materiálu, který tady taky bývá zajímavý. Wow. Nejde se mi to tam vůbec. Vám, že už mám nečené. Tak, tam teď, tak auto. Budeme něco vyrábět. Ale marlení tamhle. Ale jsou tady tři. Já jdu asi na vás. No se teda pěkně blbě loví tu. Je to dřevěnou špírou, ale... Co neděláme? A bez ploutví. No, tyjo. Jsou tak hloupí, že zůstávají na místě. My bychom asi neměli šanci to ulovit. Pojď sem. A, mám prvního. Druhýho, ještě toho třetího. Jej, kuříček, pojď sem. Mám tři kůžičky, takže si můžu udělat ploutvičky. Ne, co dělám, ty. Tak tam bylo dva. Ploutve. Ploutve nasadit a jdem. Tak, si nebrání, kde jsem skončil. Tak mám místa ještě nic moc. Jo. Mám ploutvičky, aby byl trošku rychlejší. Myslím, že bych mohl obětovat
Ne, celý... Tohle taky vyhodím. Takže teď nám tady hlásí 57, tady 87. Ty jsou hodně důležitý. Já toho zatím tak extra nepotřebuju. Jídlo a pití zatím nějaký máme. Takže já zase tady postavím tohle. Čím se nemusel dělat prostě komplet. Když jsme to dělávali, to já jsem zapomněl zase jenom a tři. Jo, prdlajs, to mám blbě. To by, že to mám v době. To je jedno. Tak. Stavět. Tohle určitě potřebujeme. Tak, co máme tady? Ale luk. Tak vyrob luk. To si jenom naplánujem, tohle taky. Tak. Takhle. To už si sama asi rovnou hodím. Ne, tady neplavu jenom. Tak, potřebujeme si udělat luk. Potřebujeme tohle. Takhle, takhle. Takhle. Pojď sem, půjde sem, pár šípů, 20, 30 šípů, pojď sem, šípů půjdou sem. Tak, ještě bych si chtěl udělat tohle. To nemám, jo. Jak to? Čakra. To je 15. Dám jeden takhle do rezervy. Když to je, že se to tady udělal asi blbět. Dva, tohle vidím. Tři, čtyři. Jeden. No, to je.
Kurtovi jsem to udělal blbě. Sakra. Měl by až tady. Takhle. Dřevo mám ještě. Takhle. Čekat, udělám nějak ještě. Tohle. Cože to je? Jo, takhle. A tohle dává 3 armoru, už má něco lepšího dokonce. Tohle tam hoď. Tohle ne. A takhle. Takhle to tam musím bohužel dát. Mám plný, jo. Nice. Takhle. Krab pečem. Kraba asi sníme. Já si vezmu to železo. A udělám si tu schránku. Tady. Já se to tam trošku utopil, ale vidíte sami, že ono si to zase takový problémy s tím nedělá. Počkej, já spíš materiály. A to tady nechám. Zatím. To se zbytečně měli. Jsem nechtěl si rupčit. Žrát. To jsme si dali suši jedno. Tak, ale na tohleto. Já potřebuji 3 tyhle ty potvory, jo. A 20 železa. Já tě mám. No hurá. Máme luk, ale já si asi udělám trošku víc šípů. Bojem. Tam to padá. Ano, mohlo stačit. Tak. Takže co mi zbývá vybrat? To je tenhle náš ostrov, to nevím, co mi tam chybí. Ale já se vrátím. Sem to vybrat. Tak, máme tady, by měl svítek, ne, časy ne. Za chvíli bude asi svítat. Tak to. Ne, že by jsem tady udělal blbě. Tři helmu. Já si ještě zainvestuju. No, já mám. Všeho. To je. Ty hlava. Tak to bylo rychle. Já
právě mám se dřevo u sebe. Nedá se svítit, no. To je asi trošku jiná hitovole. Tak, bude svítat. Kam dávám to vody? Tady třeba. Jdeme zase tamhle, ale jo, tak klub mám, teda tím pádem, to počkej, tak se tady koukneme, co máme dělat, jo. Jo, to měli udělat na vodu, to je kýbl. To je někde. Tak se pět kůžků máme. Já stejně nemám to na tu vodu, že mám to jedno. No to je jedno. Já tady vyrazím. Vlakma. Není tam, je to tady tamhle to, že jo? Takže vyrážíme do vlastní výpravu. Třetí den, ještě jsem nespal. Nebo ona nespala teda. Což teda budeme muset napravit pak. To nejde. Ztrácí tu energii, takže... Vzniká problémy, ček to ještě jsem si tam dopítal, teda. Co to pítá tady? Ještě byl by vidět, ale... Ještě kousek popojen. Jsem si úplně jistý, kde jsem byl, kde jsem nebyl, takže to nepoznávám. Můžeme stačit, ne. Tak si myslím, tady jsme byli. Jsme třeba nebyli. Vlastně ten blueprint, jo. Claro.
hýbej trošku. Tady asi nic. Tady už jsem nějak byl, ne? Myslím, že jsem všechno vybral. Šel jsem takhle nějak tam, kde je, že jo. Když jsme koukali, vynechali auto. No, myslím, že jsem tady to vynechal víc teda. Mě to zatím nezajímá. To je ten kontejner. Jo, takže tudy jsem šel. Zkontrolujeme vnitř, ale to prázdný. Už jsem vybral, že jo, všechno. Hlišni se. Co tady? Výborně. Dostali nějaký antibiotika. Kam by? Jo, aha. Bych mohl na někoho vyrazit, já se odsa cítím. Ne, nejdřív nějaký armor. To víš, jo. Nic není, jo. Musím vyzbírat, co si tady tak válí. Pak si budeme vybojovat. Tak dělej. To už myslím, uzavírám kruh. Tak, kolik nám to ukazuje? 79. Jsem tady toho ještě hodně nechal. No, jedna skřínka takhle. 79 udělala 2%. Yeah.
Tak ještě někdy něco jsme nechali. Ale co, to fakt nevím. Nevím, bude něco stát, no, ale... je třeba. Tady, hele, bude ono. Takže jsme přijde, že se sem vůbec vracet nemusí. Takže projekt jeho děku narazil hlavou do plováku. Tak. Musím se někde otočit. To bude vlastně, že jo. Strof, jo. Nebudeme ztrácet tohle. Jo, to je vlastně ostrov, už náš. Nebudeme ztrácet čas. Ano. Tak, máme tam nějaký, taky máme nějaký blueprint, hele. Já to zaprknu tady. Nejdřív ovšem. Jo, trenky. Tím 20, ale mi dej sem, to ještě tak vyhodíme, tohle taky. A to si vnechám. Tak to vezmu tady odsaď třeba. Thank you.
začátek hry samozřejmě jako o ničem jiným nebude, než to sbírání toho materiálu. Sekirka tady nikde byla, ne? Třebujeme jeden provázek. A můžeme si ji rovnou udělat. Tak, super. Super, super. Ještě tady něco zajímavého. To prdlí, tady. Tak to. Chytat nebudem, nebo si to možná ukážem. Může to je tady jednoduchý. Není to teda o tom, že nahodíte proč čekáte, máte na něm rybu. No vlastně, čekáte, pak rybu musíte správně zaseknout. Princip. Tak, tady ještě. No, aha. A je, zapomněl. A je plno. Co bylo, že pojedeme domů dřív? 20. Ne, to říkám. Prčic. Cože to nemám kam dát. To bylo to tudy, že jo? Je to
tam někde něco zůstalo, ale jako... Třeba by to bylo tady. Jo. Tak, jdeme. Zase nahoru. Máme druhou kačenku, že jo? Ukazuje, tu 24 jenom. Mám ještě dvě místa teda. Si tady bohráli teda. To jako všechna čest. Klobou dolů takzvaně. Vám pěkně. Ježíš, tady je otočený to. Tak. Nejdřív bych ale rád. No to je chce 20 těch gum. Já jsem si to neuvědomil. Já tady mám 4. 9. Žití. Já jsem si to neuvědomil. Ej, ještě tady zahazujte. Já jsem tady špatně udělal tohlete. Musím se přeházet. Já to musím udělat přes den, já to normálně nikomu nevidím. Jo, tuto je. Tak. Něco odevzdám. Tohle zatím potřeba nebudeme. Chce 20. Zblázněné asi ne. Nebo celý ten armor, ale si budu chtít na někoho zaútočit, tak potřebuji armor. Já mám ty hadry zase. Takhle. Já mi to chci nejdřív v té kůže, ty prčic. To napadete. Takže máme dvě. Takhle, takhle. Tohle si můžu udělat. Co je
jeden provázek. A tohle si můžu udělat. Tak. Hurá, hurá. Tak, základní armor to nemáme. Co mi jdeme dělat teďkom? Já tady jdu tvořit. To je noha. Já jsem zapomenul, že tady to vždycky potřebuji trošku dřív mít teda. Kolik je? Já musím jít spát. Já musím jít spát, jak se tady dělá to lůžko. No, to bylo. Já ho nemám. Tak to. Co nehraje? Tady to ale není. Tady nejde, jo. Sveme sem. A já tady nemám postel. Ne, se tady nemůžu hajnout, jo. Zase fakt ne. Barák celý, takhle, nábytek, jo tady. Co jsi říkal, to není možný. To je hubele s lidím, to je. Cože to na to potřebuje? Tohle. To ještě jedno. Tady. Čekaj, tady budou takhle dvě dveře. Tak, jdeme spát. Kde by nám to mělo? Jo, 11 hodin. 11 hodin. Čekaj, jak já to vůbec natáčím. No, to akorát. Tak. Dál. No, takže já potřebuju 20 gum a 15 těch potvor, tak možná máme, ne? Máme 18. Ale potřebuju gumy. Potřebuju schránky. Tak. Stavět. Takhle. Už mi to nejde zase. Tady. Dělám takhle. Asi začneme stavět. Není nikdy žebřík, takže naproti žebříku dáme tohle. Hra, dva, tři, čtyři. Jo. Hra, dva, tři, čtyři. Cíko, nespomínám, jak jsme to sem dávali. To bude horší.
takhle, takhle. No. Jo, 10 prce a jeden ten. Tak, máme na vodu. Jak to je? Já potřebuji si ale udělat kyblik. Máme kyblik. Hop. Pětka, jak to bylo? Čím jsem to... Jo. To vidím. Máme něco držet, protože... Počkej, on to tady někde je o 4 z 5. Pět z 5, tak. Já nejký pozatím hodím asi sem jenom. Ne, sem nepatříš, ty patříš nahoru. Takhle. To je blajznem, to je taky blajznem. Jsem můžu rovnou napít vody. Tak. Takhle. Jo, počkej, nechci tady udělat ty stěny. Tam. Se zloupí tady do prčic. Asi to já budu naplával. A tak to jsem to asi udělal úplně blbě. Stěnu. Je dobrý, jo. To je úplně jenom mrtě, jsem to vybral. Tak, co s tím dále? Že 17, tak já si tady můžu jenom takhle. Dneska to už teď moc neuděláme. Zahrneme si sem. To je na začátek. Začneme to probírat tady. Kde? Tak. Počkej, jsem se trošku ztratil. Tady nerad něco vynechal. Něco jak nenazbírám, dodělám si aspoň tu stěnu, když už nic. Thank you.
žádná. Ani jedna. Sluta. No, zaber. Nevidím. Či je tu všechno? Sakra. Nerozmýšlím o životě a svůj ztrácím. Smysl, protože začnete umírat. Ale musím otočit. Pak se nebude zjít tou lodí, tak už to nebude třeba, ale mě to vytáčíte. Ale huby to zatáčíte. Napadlo. On je úplně aprt, krom toho, že má inventář. Je úplně aprt. No i řídit se to nedá, tak je stroj. Tak, uj. Takže si ještě tady doděláme stěnu. Jakou okno si tam dáme. Okno tady tře. Moment, jsou tady asi nějaký šikmý stěny. Jsem nikam nechtěně bafnu. Takhle. Tak, pak tu máme ještě teda okenice. Ještě přines. To, co potřebuju, se nepřineste. Tyve, 9 jich mám. A já jich potřebuju 20. Zmá ještě 11, ty bláho. Tak, jdeme si schrupnout asi, ale to až příště. Takže já tohle ten díl tady dneska ukončím. Za svitu měsíce. Takže vám děkuju za pozornost. Mějte se pěkně a naschledanou.